byl váš nejlepší zážitek z uplynulého roku? Pořízení nové kočky. Emil. První věc, kterou uděláte ráno po probuzení, je? Teplá voda s citronem a cigáro. Kdybyste mohla mít v životě jednu super schopnost, co by to bylo? Těch mám dost. Stačí. Co nejvýstřednějšího jste si kdy vzala na sebe? Wow, dehet a peří. Která investice se vám v životě nejvíc vyplatila? Do vztahu. Věříte v nadpřirozené síly? Ano. Jakým způsobem nejvíce dobíjíte energii? Spánkem. Jaká je vaše největší neřest? Neřesti. Neřestí mám hodně, nenazývám je neřestmi. Mám je velmi ráda. Kterou vlastnost nejvíce obdivujete na kočkách? Jak to říct slušně? Že mají jim jedno. Jakou největší blbost kdy v životě udělala? Bylo jich fakt hodně, nespomenu si na jednu konkrétní. To bych urazila ty ostatní blbosti. Jaké bylo vaše první tetování? Nemám ani jedno. A když byste tetovala někoho? Víla. Myslím, že víla. Dodržujete deadliny? Ne. Co je pro vás v životě největší motivací? Já. Jakou nejdůležitější radu byste dala matkám, samoživitelkám? Zvládneš to. Chcete se na něco zeptat vy mě? Jak se máte? Výborně. Děkuju moc. Rozhovor děláme na vaší dosud největší solové výstavě v hale číslo 13 v Pražské tržnici. Můžete představit obrazy, které tady jsou a mají třeba nějaké společné téma? Dobrý den, vítejte na mé výstavě. Solové, děkuji. Společné téma, no, to je jako otázka, kterou se jako kladu také. A jako tématem podle mě, pro mě, je ten můj svět, jako té představivosti. Takže jako zvu tímhletím toho diváka, aby se vlastně se mnou dostal do toho světa, aby mohl nakouknout i skrze teď poslední nejranější, poslední týdenní tvorbu, tak tam vlastně už ukazuju i to prostředí těch bytostí, které jsou na těch ostatních obrazech. Jak byste ten svůj svět představivosti popsala někomu, kdo ještě neviděl vaše obrazy? Já právě, abych to nemusela popisovat verbálně, tak maluju ty obrazy, Aha. Protože vlastně potom jsem úplně v úzkých, když se mě někdo zeptá, a co vlastně maluješ, tak já vlastně se snažím jako opsat něco, co je namalovaný, a tím pádem pro mě je daleko lepší médium, než ta verbální stránka, ta vizuální. Výstava trvá 3 dny. Co bude s obrazy potom? Očekáváte, že se prodají? Takřka všechny prodané již jsou. 11 nebo ještě víc. 13 podle mě, no ještě víc. Všechno to šlo ze soukromých sbírek. Buď z depozitů, anebo od fyzických osob, které je mají fyzicky hmotně doma. A tím pádem jediné volné obrazy, je jich asi 5, s tím, že včera na vernisáži s velkou pravděpodobností většina z nich našla své nové majitele. Takže budeme rozvážet po výstavě. Kdy a z jakých okolností jste prodala svoje první dílo? To si pamatuju a už jsem o tom mluvila hodněkrát a dlouho teď ne. Na Petříně jsem namalovala, nebo kreslila jsem si asi jako každý teenager takový depresivní prostě bubáky. A přišel pán, který mi nabídl teda, že koupí tu danou kresbu, která teda byla velmi jako spíš negativní. A já jsem se zasmála a odrzle jsem řekla jako x tisícovou částku, 6 nebo 8 tisíc.
A on se podíval a řekl, aha, a tak to nemám u sebe tu hotovost, tak já půjdu vybrat. A tak jsem si říkala, no, tak to víš, jo, tady už asi nebudu, až ty přijdeš. No a pak přišel a koupil si obraz a tam mě to tak jako zasvítilo. A bylo mi tak 16, 15, 15 asi spíš. Bylo to umění pro vás ze začátku jasnou životní cestou, nebo jste měla i jiné možnosti, nebo chtěla jste dělat i něco jiného? No, maluju, co pamatuju, ale vlastně v tom nátlaku, ve kterém se ocitá podle mě každý člověk, kdy v těch 14 se ho fakt dloubavě začnou ptát, a čím budeš a co jako budeš, jak budeš vydělávat ty peníze, tak vlastně tam mě vůbec jako nedoteklo, že by to tak mohlo být, že ta věc, která mě baví nejvíc na světě, takže by vlastně mě mohla i živit. No a tím pádem až po tomhletom incidentu teda na Petříně, tak mě svítlo, že vlastně bych teda tu moji v uvozovkách grafománii v nějakých letech mohla přetransformovat na to oběživo, na každodenní teda v uvozovkách práci, ale mně to přijde jako hrozně pejorativní název něčeho, co mě jako skutečně baví, protože to bohužel není ekvivalent v dnešní době. Že ta práce je to, co vás vlastně nejvíc baví. Co teda následovalo po té kresbičce na Petříně? Výstava. Výstava? Na hned. Rovnou. Takhle rychle to bylo. Jo. Ještě jsem teda odešla ze školy. Řekla jsem, že teda jako už nechci studovat střední. Udělala jsem výstavu. Ku podivu přišlo opravdu hodně lidí. V té době jsem nosila to atraktorové pole jako za zády v rámci liščího ocasu. A vlastně jsem rozdávala, protože ještě nebyly sociální sítě úplně, no, to nepamatuju, generace Z. A tak jsem si dělala takové malé kartičky vizitkové a rozdávala jsem prostě datum té vernisáže s místem, bez toho, aniž by na kartičce bylo napsáno, o co přesně jde. Takže vlastně jste po městě viděla běhat holku s ocasem, něco jste si o ní myslela a ona pak vám přiběhla, dala vám kartičku, přijď sem, bude to zajímavý. A takhle jsem vlastně pozbírala, to byl můj první marketingový plán. A takhle se opravdu stalo, že na moji první vernisáž v prostoru underground v Karlíně, tak přišlo třeba 200 lidí. Bylo to jako velký vlastně už v té době. Takže jsem tak jako rozšířila malování po tom, co se teda stal ten Petřín. Odešla jsem ze školy a tím pádem mé nejvyšší dosažené vzdělání je pouze základní. Ještě jsem potom chvíli chodila na jinou střední a tam jsem taky nedochodila. Teď jsou z těch kartiček sociální sítě, předpokládám. Tam máte spoustu lidí. Je to pro vás hlavní komunikační kanál s těmi fanoušky? Ano. S tím, že spíš je to o mém výstupu, pak skrze komentáře celkem ještě zvládnu komunikovat, ale zprávy, to je jako takový můj velký neduch, to jsem se ještě stále nenaučila vlastně, nebo takhle, ani ten vyhranit si ten čas na ten velký objem, který chodí, tak radši skoro neodpovídám na nic, než strhnout lavinu, abyste napsala týdle ne. Malujete někdy i něco přímo na zakázku, nebo to všechno vychází z vás a pak se ozve zájemce, že by si to chtěl koupit? Je to za B. Nemaluju na zakázku, málo kdy se to, no tak říká vůbec, no. Ani si nespomínám teda zakázku poslední. Takže je to autorská tvorba, která se prodává. A ve vašich obrazech se objevují takové jemné až jako ezoterické bytosti. Odráží to i to, jaká jste vy sama? Je pro ty obrazy inspirace přímo ve vás? No, trošku začínám být alergická na ten název EZO. Protože se z toho za posledních pár let stal jako velmi nepříjemný trend. A v rámci té nějaký cesty spirituální, duchovní, kterou si myslím, že prožívá úplně každý, ne jenom člověk, který si nechá narůst vlasy, sepne si a říká si šaman,
Tak vlastně od tramvajáka přes jako účetní, tak vlastně každý jde nějakou spirituální duchovní cestou, aniž by to třeba věděl, nebo to měl v tom bdělým poli svým. Takže já bych, jako neřadila bych se do ezoterična, ale jakoby zároveň ano, jako velmi duchovní asi, s tím, že teda žádným náboženským vyznáním neprofiluju se. Takže pro mě ano, v obrazy jsou určitě mapování té duchovní cesty, spirituální. A je to pro mě velký úlet tady vlastně bejt s těma 23 obrazama, protože to vidím. Vidím to po těch obdobích, i to, jak jsem cestovala, a tu Indonésii tam mám zaznamenanou. A vlastně každý ten obraz je pro mě velmi důležitý pro tu danou situaci, ve které jsem právě mohla růst. Vy jste to teď sama zmínila, že jste strávila vlastně většinu loňského roku na Bali, je to tak? Co vám to nejvíc dalo, tady ten pobyt, co jste si tam třeba uvědomila? Spánek. Spánek, kterýho teďkon teda zase mám velkou spánkovou deprivaci za posledních 14 dní, 3 týdny, možná 4. Ale právě mě pořád tam drželo při životě to, když si byla teď jako 9 měsíců v Indonésii, kde si vlastně dosyta spala a bylo to takové jako číslo jedna pro mě si opravdu odpočinout. Takže to na první dobrou je tohleto ta odpověď, co mi dala Indonésie a Bali. Odpočinek. Teda. Odpočinek. A byla jsem tam velmi nekomunikativní a moc se mi tam právě nelíbilo to EZO, tam si myslím, že jsem na to trošku chytila alergii, protože jako ceremoniální kakao, když je v lístku jako kavárenským mezi espresem a flat whiteem a pak je tam ceremoniální kakao. Co to znamená ceremoniální kakao? To neznáte. Ne. To v rámci právě různých ceremonií od ayahuasky přes bufo alvarius a všechny takovýhle různý spirituální právě substance přírodní, tak tam patří ceremoniální kakao. A je to jako dřív, před tím, než teda bylo EZO trend, tak vlastně to bylo takový dost posvátný. A jako v úvozovkách, já bych to tak jako selsky řekla, jako že se prostě předávkujete kakaem, který je samozřejmě nějak pěstovaný, nějak sklízený, ale to enormní množství, který člověk pojme, tak vlastně mu to vyvolá už nějaký stav. No jenom, že potom prostě přijedete na Bali, kde teda všichni hrozně jako vzývají slunce a duhu, ale přitom prostě to fotí všechno na ty iPhony a k tomu si dávají z lístku vedle flat whiteu ceremoniální kaká. Takže tam já jsem si právě trošičku i přivezla jako zpátky z Bali mírnou alergii na ezoterorismus. Jestli se nepletu, tak jste se vrátila letos v únoru, je to tak nějak? To bylo končil vlastně, covid, začala válka. No právě, to bylo období, do kterého jste se asi úplně nechtěla vrátit do té reality. Propsalo se to nějak i do té vaší tvorby? Propsalo se to podle mě dost tak, že jsem se hodně odmlčela na sociálních sítích. Nejsem úplně jakoby zastánce v rámci sociálních sítí vyjadřovat nahlas podporu, protože mi přijde, a jsme zase trošku v EZU, trošku mi to přijde jako takový zvláštní jako egocentrický jako výkřik, jakože potřebuju ukázat, na který stojím straně, abych dostala lajky za to, že jsem jako se vyjádřila s nějakou, nevím, kondolencí nebo zármutkem. Já jsem to prožívala dost, já nemám ráda válku, samozřejmě, že ne. Ale vlastně v rámci těch sociálních sítí mě vlastně přišlo daleko, jakoby pro mě, nemluvím o nikom jiným, jenom o mě, tak tam vlastně mi to absolutně nesedělo v rámci toho, že bych měla jako ukazovat, kolik jsem poslala peněz, nebo jak velkou oběť, jako obětem jsem učinila. Takže jsem všechno dělala ve svém osobním čase
A nedávala jsem teda na ty sociální sítě ten výsledek pro mě, který byl vlastně spíš pro mě, abych věděla, že já něco dělám. A jsem tak jako ten Instagram víc vypínala, protože právě jsem moc nerozuměla tomu významu těch sociálních sítí v té době té války, že mi to prostě přišlo jako nepříjemný. Takže byť jsem tam pomoc posílala, tak vlastně určitě by mě ta hanba fackovala se vlastně za to nechat pochválit, že teda to dělám. Takže v tvorbě se to neodrazilo. Odrazilo se to spíš jako, samozřejmě, no takhle, to bych kecala. Samozřejmě se to odrazilo v tvorbě, protože mám pocit, že nejsem úplně tím, kdo vymýšlí motiv, spíš tak jako přijímám i v rámci nějakého globálního vědomí to ono, co vlastně tam pak vzniká. Byť to má většinou oči, prsa a jako tváří se to nějak, tak pro mě to je vlastně jenom takový nosič. Takže to tam určitě je taky. Na těch sociálních sítích často sdílíte i docela intimní věci z vašeho života, ze soukromí. Je právě to, co jste teď říkala s tou válkou, taková nějaká hranice, co už nechcete sdílet o sobě? Nebo řešila jste někdy nějaké dilema, co pustit ven a co nepustit? Jo, jo. Tak to si skoro myslím, že dnes a denně. Já hodně mluvím o autenticitě a vlastně dost často si takhle narážím sama na sebe a na nějaký mantinely, protože mně přijde ta autenticita jako stěžejní i v rámci právě pak toho osobního setkání. Ve chvíli, kdy tady pak se stojí fronta na to, že se objímám s lidma a povídám si s nima, tak vlastně mi přijde, že ta nějaká vřelost, že by právě měla být ta sociální síť i v blackoutu. Jakože vlastně tu sociální síť tvoří ty lidi a ten kontakt mezi nima. Ve chvíli, kdy to je skrze černý zrcadílka telefonů, tak vlastně tam je to odosobněný. A je tím pádem hrozně zvláštní sám konfrontovat sebe v rámci cenzury. Protože jako, kdyby to bylo 100% real, jak tam je to právě i o té úrovni, ze který na to koukáte v rámci jako udržitelnosti. Protože kdybych jako reálně dávala, kolik jsem třeba naspala během i minulých výstav, že tato byla jako, tam už si vážím víc sama sebe a nejedu jako na pot a krev, ale jako jinak jenom si rozložím ty spánkové hodiny s těma cyklama, tak vlastně by ty lidi podle mě se jako fakt báli, že třeba umřu nebo něco takového, ale já se vždycky na to nějak připravím a pak nějak to dospávám. Ale jako autenticita i v rámci jako internetu je podle mě takřka nemožná jí docílit, protože každý ten osobní obrázek sám o sobě má vlastně úplně jiný, než jak ho vidí jakýkoliv člověk, krom jeho samotného. Takže je to zase jenom takový jako tvar konceptuálního umění veskrze prostě média. Jak pojme člověk na zpracování sám sebe, aby vzniknul content. K tomu konceptuálnímu umění mě napadá, vy vytváříte obrazy i z takových věcí, jako jsou třeba drobky na stole, nebo prach na zemi, vlasy ostříhaný. Z jakého dalšího zajímavého materiálu jste něco tvořila? Napadá vás ještě něco podobného? Listí jsem zahlídla hezký. Taky. To si právě říkala, jako, jestli se bavíme pořád o té předchozí otázce, co jsem jako tím už nedávala tím konceptuálním uměním. Protože bych tak jako skoro řekla, že opravdu z čeho se dalo malovat, tak jsem to zkusila. Což samozřejmě znamená, že to někdy právě ani nebylo v rámci těch sociálních sítí možný komunikovat jako content. A to je dost totiž četná otázka v těch direktech. Málo komunikuju, tak když se je čtu, hodně častokrát se tam opakuje, jako čím malujete. Což je teda většinou asi otázka, jestli na akryl, nebo na olej, nebo akvarel. A vlastně já moc ráda, když už odpovídám, tak odpovídám všim, protože jako třeba mě hodně baví, a tím vám zodpovím, tak mě baví, když prší, mám deštník,
a schovám se třeba na zastávce do toho místa, kde už začíná ten suchý chodník. Takže já si namáčím deštníček do toho, kde. Nebo ono je dobrý, že deštník je jako samopero, protože z něj pořád kape ta voda. A to je moje velmi oblíbená činnost třeba při čekání na tramvaj. Nebo až přestane trochu pršet, abych mohla jít pěšky, protože to vždycky upřednostním. Takže prodlouženou rukou deštníkem si teda maluju portréty na ty suchý místa v deštích. Tak to mě baví třeba. Zahlédla jsem taky vaše malby na talířích. To bylo pomocí zbytku desertu nebo čokolády. A designovala jste také porcelán. Je to tak? Děláte i nějaké další předměty? Navrhujete další věci? K tomu porcelánu se vrátím, protože tam to vzniklo přesně s tou myšlenkou té čokolády. A byl jako můj původní záměr, tak bylo naskenovat přímo ty věci, které ale jsou jako spojené s tím, že já si volizuju u toho prst a ten prst je tam vidět v té čokoládě. A vlastně ve chvíli, kdy původní koncept porcelánu byl takovej, bude malovaný čokoládou, autenticky přeskenovaný a vytisknutý na talíř, tak tam jsem přesně byla v takovém tom jakoby momentu, kdy mě jako dokapalo, že to je vlastně asi nechutný něčím. Jakože byť už je to jenom jakoby přetisk a bude to vlastně jenom tiskem vypáleným jako v porcelánu. Takže vlastně tam jsme jakoby na nějaký tý pomyslný hranici toho, jestli vlastně bude košer se z toho pak jako jíst i v rámci toho, že vlastně to tam vzniká s těma nejmatelnýma tekutinama. Takže to bylo takový napováženou. Každopádně jsme to hodně probírali, než vlastně ty, než vznikly ty motivy. A pak z tohohle teda ustoupilo a zkusili jsme takovouhle jinou variantu, která si myslím, že je právě velmi zdobná. Hezky to tak jako koresponduje s tou dobovostí, kterou mám ráda. A tím pádem úplně takhle teda z jiné strany to dopadlo, jak to dopadlo. Ale mám pocit, že tu v uvozovkách trochu nechutnou kolekci, tak stejně někdy udělám, protože jako mě to chybí. Furt to mám jako takovej nedokončený plán, no. Kromě malování porcelánu sociálních sítí se věnujete i dalším věcem, připíšete knihu. Kdy vyjde? Už je dopsaná. Teďkon jenom kolektuju ilustrace, nebo kolektuju. Ty už mám taky v jedné složce a teď se z té jedné složky snažím udělat daný kapitoly, protože nebude plně korespondovat obsah kapitol s motivem ilustrací, protože nejsou malované jakoby na míru těm kapitolám, ale chtěla bych tam dostat vlastně nějaký soubor té akvarelové práce, která je těžká prezentovat v rámci nad 1000 kapacitu výstav versus prodaný kousky a tak. Takže jsem si řekla, že taková výstava pro moje portfolio akvarelů a kreseb, že by mohla být ta knížka. A je povídková, bych řekla, s tím, že jsou tam takové nějaké moje úvahy o triviálních tématech a mým potřeba. Pohledu na ně. Láska, důvěra, sebeláska, což už zase tak jako zní ezo, ale já v té škatulce podle mě stále nejsem. Věnujete se taky hudbě, i tam můžeme čekat něco nového, chystáte album? Ano, album to jsou dokonce dvě. Aha. A tahle ta výstava je záměrem určitě to navrátit se zpátky do povědomí, oprášit mé jméno po ročním spánku růženčinem a tohle je takový jakoby polibek zpátky mezi živé a bdělé, abych vlastně se připravila a připravila hlavně tu skupinu lidí, který se líbí, co dělám, na to, že teda přijde nějaká ta novinka. Včera, když jsme zahajovali výstavu, bylo to jedno z témat,
o kterém jsem mluvila při zahájení, že třeba myslím si, že jaro by to už tak mohlo být na křest, s tím, že do toho jara budu mít teďkon prostor, čas a finance z obrazu na to, abych točila klipy a dělala vlastně ten content, se kterým bude vycházet vždycky ten zvukový záznam. Hmm. A je to jenom podle mě další rozkrytí toho mýho světa a ta jakoby pozvánka do vyzkoušení si té atmosféry nebo navnímání se tam. Máte nějaký velký sen, čeho byste chtěla dosáhnout? Určitě. Nemám teda žádný takovej největší, kterýho když bych dosáhla, tak bych měla i v rámci toho to vyhoření z toho, že vlastně už nemám žádný vyšší. Takže než dojdu do toho snu o tom, že chci mít největší výstavu v mém životě v hale číslo 13, tak si vlastně před vernisáží musím uvědomit, jaký je ale ten větší sen po této výstavě, abych vlastně tam pořád měla ten neustálý motor toho pokořovat sama sebe a dostávat se z těch komfortních zón, protože jenom v těch nekomfortních zónách tak vlastně boostujeme sami sebe, aby jsme mohli jít dál. Takže tou inspirací je to takový, jak ten had, co se sám kouše do ocasu. A takhle to tak jako se snažím lifrovat, že nemám žádný velikánský sen, za kterým bych šla. Hodně mě baví téma lidských smyslů. Teď jsem se věnovala tak 15 let vizuálu, kde jsme teda opěvovali oči. Teď vydáním 22 písniček teda jdeme do dalšího smyslu. A pak mě hodně baví vůně. Takže to je takovej můj další sen po té hudbě. I když jsem teda silný kuřák, tak mám pocit, že ty čichový senzory mám velmi silný a hodně mě baví právě se snažit nějakou atmosféru dát do parfému a pozvat tím zase, ne pozorovatele, ale čichatele, do nějakého vyprávění, který je zase skrze jiný médium, než je ten verbál. Takže třeba vlastní parfém? Třeba vlastní parfém a taky v rámci výstav, živých koncertů a různých performance, tak vlastně tím parfémem doprovázet tu živou show. Takže můžeme začínat u nějakého čistě studeného až slaného parfému nebo vůně v prostoru, kde se vlastně pak skrze tu performance dostaneme až třeba do toho úplného závěru, která by měla končit třeba pudrově, sladce, aby vlastně ten pozorovatel byl připravený na to jít třeba spát, nebo naopak, aby byl nabuzen nějakým zážitkem. Myslím si, že to je takovým snem tohleto. No, tak zpracovat tyhle témata. Tak se budeme těšit na tenhle zážitek. A děkuji moc za rozhovor. Děkuji moc, Kláro.